No, je to prostě určitý tvar. A on, víš, prostě je to taková těžší, je to trošku takový těžší, takže on, víš, vyskočí, když ten trup, když je menší, vyskočí nad hladinu a zatře se tou hlavou takhle, tak ono to vypadne celkem jako rychle. No. To musíš jako opravdu, protože ty menší většinou hlavně to dělají, protože ty větší, ty nemají ta frekvence není tak, ale ty menší to prostě vyskočí a udělá ty menší, takhle, jo, že to prostě takhle se zamel a najednou prostě ryba letí jedním směrem a ta jakoby nárada, no to není muška, ale to se říká spoon, jako je to lžička, ale není to, jo, vypadá to, je to třpitka, asi to je, třpitka letí na druhou stranu a Ty si nechceš mlíko nebo něco? Jo, oni půjdou do kuchyně a něco si vezmou. No. Určitě. A malá taky, a řekneš něco. Dobrý, hele, ale já jsem se chtěl No, co chceš? jestli já totiž asi bych na YouTube, ne na YouTube, ale na Skypeu, jestli bych mohl zavolat manželce. Jo, jasně, není problém. Kolik mají Můžeš hodin? jít z toho, podívej se. Můžeš jít z toho, počkej. Počkej, Dáňo, počkej se mnou sem, já ti to nastavuju, já nemůžu stát. Ej, tam se je rytuška. Kdo? To je jo. To je školní tiska To je prostě Český republiky. a v čem? Můžeš potom ukázat tady, protože tady je kamera, tak můžeš to ukázat, jo? Dobrý. Jo, jo, ale asi ne český, ne? Jo, to je český. Jo, ono by tak, podívej se, jak to naštisklo. Takhle. Jo, tady je Skype. Ono se to automaticky. Já teda nevím, jestli manželka bude na Skype, když nebude, tak nebude. To má smůlu. Má smůlu, to nedá nic Jo, dělat. počkej, vy jste... Ale ona většinou je. Počkej, vy jste pozadu, takže u vás je kolik? Je 3 hodiny, jo, Jo, já si tady našteluju, ještě potom připomení, víš, já můžu tady na tom si naštelovat čas, já nevím, jaký máte čas. Je 3/4 na díru, už je to hodin. Ne, to si najdeme město, ty najdeš město, počkej, to uděláme pak. Jo, takže naučíme si, jo, nahledáme. Ale máš, ne, protože my si máme tebe strejdo na Skypeu, takže ty máš nás na Skypeu, ne? Ano, já ti jenom... Uměl bych ti ho tež. Jo, pojďte Počkej, si. jak já vás najdu, já tam napíšu Daniel a Karen. Ne, já tady stačí napsat jenom Daniel asi. Je dobrý. Ne, Já jsem měl dneska už. jo. No, mám takovou pár. Je dobrý. Jo, Daniel a Karen, tak já to zapnu. Jo, a zmačkni si, myslím, tohle No, už víš nahoře, jo? Jestli, ale můžeš toho podívat, jestli myslím, že ale není, viď? Na tom. Protože by to bylo vyplněný. No je to zelený. Jo. Je to zelený, je tam. Je to zelený. To umístím. Takže zavoláme, počkej, teď je... No nahoře máš ovladač. Tadyhle, jo? No, zavolej si tohle a vyber si tam, Teď se mi líbí. nebo ukáž na to Skype call, no už to jo? A můžeš potom ukázat, jak to tady vypadá. Ona to bude vidět, jo? Je tam kamera, bude tě vidět, jo? Tak jste skončili. No bylo to zelené, bylo tak. První sběral se. bylo to zelené, takže by mělo být. Třeba tam zrovna momentálně u toho počítače není, víš? Normálně. A má to zapnutí, ale ono má takovýhle podobný, jo, kde může... Já vím, když tak to vypně, třeba zkus zavolat za chvilku, víš? Dá se tady ten text